Policistům z útvaru pro odhalování organizovaného zločinu se podařilo rozbít gang nigerijských obchodníků se ženami. Jeho členové k nám lákali mladé Nigerijky na práci v kadeřnictví nebo v restauraci. Před odjezdem ze své vlasti ale museli ženy podstoupit rituál vůdů a přísahat mlčenlivost. Ze strachu potom byly nuceny snášet práci v nevěstincích. Více než rok pracovali detektivové na odkrývání nigerijského gangu. 6 zločinců vedla nigerijská žena žijící v Česku. Tato skupina měla lákat do České republiky, ale i do dalších států Evropské unie ženy z Nigérie pod příslibem získání práce. Mladé nigerijské dívky ve věku 18 až 25 let. Chtěli si přivydělat. Zřejmě tak moc, že přísahali při drsném obřadu vůdů. Při obřadech pili vlastní krev a ležící v rakvi přísahali mlčenlivost. Pokud by ji porušili, kouzlo prý zařídí, že jejich rodiny zemřou. Se jedná o klasické rituály černé magie, což samozřejmě využívala celá tato skupina. Vůdů je totiž mocné, obzvlášť v Nigérii. Rituály černé magie děsí. Lidé se dostávají do extáze, démonicky tančí, obětují zvířata a polévají se jejich krví. Vůdů používali i gangy v Itálii. Oni nosili chlupy od genitální části těch kolek a museli se míchat ty chlupy z krvi a potom ty holky museli vypít prostě jako takový lektvar, že její vůdce prakticky si zavázal, že ty holky prostě budou dělat absolutně všechno, co on říká. Nigerijské dívky měly štěstí. Momentálně jsou v bezpečí a zřejmě je čeká i cesta domů.